Milý Watsone, v našem drahém Londýně se právě neděje nic, ale vůbec nic, co by stálo za přemýšlení. V povaze mého přítele Sherlocka Holmesa mě vždycky zarážela jedna vlastnost. Návaly vášnivé energie, v nichž vykonával pozoruhodné činy, v zápětí vždy vystřídala letargická reakce, při níž se nečinně povaloval po bytě. Můj mozek beznadějně zahálí, Watsone. To je to. Pak by vás snad mohl zaujmout dopis, který jsem právě dostal od svého dávného spolužáka. Jsem s ním? Pan Percy Phelps. Není snad spřízněn s lordem Holdharstem, ministrem zahraničí? Ano, lord je jeho strýcem. Opatřil mu dokonce na ministerstvu dobré místo. Výborně. Podíváme se na to. Hleďme. Dopis je odeslán z Hawkingu. Potkalo mne strašlivé neštěstí, které rozmetalo celou mou kariéru v trosky. Myslíte, že byste ke mně mohl přivést na návštěvu svého přítele Sherlocka Holmesa? Právě jsem se zotavil z 9nedělního zápalu mozku a jsem stále ještě sláb. Rád bych znal jeho názor na celý případ, ačkoliv přední místa mne ujišťují, že už se nedá nic podniknout. Ano, tuším v tom velkou neznámou, Watsone. Tak začal případ, který jako snad žádný jiný doložil hodnotu Holmesových analytických metod. Asi za hodinu jsme už stanuli ve Hawkingu. Přivítal nás poněkud obtloustlý muž s ruměnou tváří a veselýma očima. Jsem rád, že jste přijeli. Percy se po vás ptal celé ráno. Vy jste členem rodiny? No, jak se to vezme? Jmenuji se Joseph Harrison a Percy si bude brát mou sestru Annie. Ach, Annie. Má sestra už 2 měsíce, Percy ho opatruje jako oko v hlavě. Nehne se od něj, jen když ji vystřídá ošetřovatelka. Měli byste se tam rovnou vydat. Vím, jak zoufale na vás čeká. Velice bledý a přepadlý muž, ve kterém jsem jen s potížemi poznal svého spolužáka, ležel na pohovce. Vedle něj seděla žena přitažlivého zevnějšku s očima, které vyzařovaly pevnou vůli a vnitřní sílu. Watsone, přece si ho přivedl. Ano, to je pan Sherlock Holmes. Těší mne, pane Phelpsi. Když dovolíte, to je Annie, slečna Harrisonová. Má snoubenka. Mám odejít, Percy. Ne, vždyť kdo jiný než ty zná celé mé neštěstí. Nože, vypravujte. Ano. Můj strýc, lord Holdhurst, ministr zahraničí, si mě před 10 týdny, bylo to 23. května, povolal do své soukromé pracovny. Tohle, synovče, je originál té tajné smlouvy mezi Anglií a Itálií. Jistá velvyslanectví by zaplatila obrovskou sumu za to, kdyby se mohla obsah těchto dokumentů dovědět. Nikdy by neopustili můj trezor, kdyby nebylo absolutně nutné pořídit od nich kopii. Máš v kanceláři psací stůl pod uzamčením? Mám. V tom případě smlouvu vezmi a zamkni do něho. Dám příkaz, že tu smíš zůstat po pracovních hodinách, abys nemusel mít obavy, že by někdo mohl do textu nahlédnout. Až budeš s prací hotov, zamkneš jak originál, tak kopii do psacího stolu a zítra ráno mi je osobně předáš. Jakmile jsem se na smlouvu blíž podíval, bylo mi jasné, že je opravdu nesmírně závažná. Okamžik. Byli jste během rozhovoru s ministrem sami? Úplně sami. Dobrá. Pokračujte tedy.
Udělal jsem přesně to, co mi strýc nařídil. Čekal jsem, až ostatní úředníci odejdou. Chtěl jsem si s prací co nejvíce pospíšit. Věděl jsem, že Joseph, tedy pan Harrison, kterého jste právě viděli, je v Londýně a bude se vracet do Wokingu vlakem v 11 hodin. Ten jsem chtěl také stihnout. Jenže dokument byl velmi dlouhý a já měl v 9 hodin obsáno teprve 9 článků ze 26. Cítil jsem se unavený a proto jsem zazvonil na vrátného. Přál jste si, pane? Zvonil jsem na vrátného, paní. Jsem jeho žena, co pak mě neznáte? Uklízím tady. Ale já chtěl mluvit s vaším mužem. Je unavený. Snad vám můžu posloužit i já. V tom případě buďte tak laskavá, přineste mi šálek kávy. Můžete se spolehnout, pane. Psal jsem další 2 články smlouvy, ale kávu mi stále nenesli. Toto trvá, co se tam k sakru mohlo stát. Otevřel jsem dveře a vyšel na chodbu. Chodba vede ke schodišti k lóži vrátného. Na odpočívadle se na ní napojuje vedlejší chodba ke vchodu pro personál. Nikdo. No kde je ta ženská? Hej, vrátný! Nakonec jsem sešel až dolů k vrátnici. No tak vrátný! Ten člověk spal jako zabitý. A z konvičky na plynovém vaříči vytékala vroucí voda na zem. Chtěl jsem ho vzbudit. Když v tom... Co to? Usnul jsem. Někdo zvoní. Promiňte, pane Phelpsi. Přišel jsem se podívat, jestli je ta káva už hotová. Jaká káva? Aha, moje žena. Postavil jsem vodu na vařič a usnul jsem. Promiňte. To jste zvonili? Ne, stál jsem tu, když se zvonek rozezněl. A kdo to mohl zvonit, když vy jste tady? Počkejte, jak to kdo? Co je to vlastně za zvonek? No přece z kanceláře, kde jste pracoval. To je váš zvonek, pane Phelpsi. V té chvíli jsem měl pocit, že mi ledová ruka sevřela srdce. Rychle, někdo musí být v mé kanceláři! Jako šílenec jsem se vyřítil po schodech a pádil jsem chodbou. Na chodbě nikdo, v kanceláři nikdo, všechno přesně v tom stavu, v jakém jsem to opustil. Jenom listiny, které mi byly svěřeny, sebral někdo ze stolu a odnesl je. Vrátný, prohledejte chodbu ke vchodu pro personál! Jen tamtudy mohl zloděj proběhnout. V kanceláři ani na chodbě by se neukryla ani krysa. Dveře jsou zavřené, ale odemčené, pane Phelpsi. Stalo se něco? Byl ukraden dokument nesmírné ceny. Musíme je pronásledovat. Ale venku prší a je tam už úplná tma. Pojďte, prosím vás. Vyběhli jsme na chodník. Hodiny byly 9:45. Na rohu ulice stál policista. Prosím vás, šel tu někdo? Vyšetřujeme krádež mezinárodního významu. Ne, pane, stojím tu už 15 minut, ale za tu dobu tu prošla jen jedna žena, vysoká, starší, ve skotském vlňáku. To byla ta moje. Zloděj musel jít na druhou stranu. Kterým směrem ta žena šla? To vám nepovím. Zdálo se, že spěchá. Vězte mi, že má žena s tím nemá nic společného, pane. Zloděj šel na opačnou stranu ulice. Bylo mi to podezřelé, ale usoudil jsem, že nemáme co ztratit. Pospíšili jsme na druhou stranu ulice, ale narazili jsme na frekventovanou třídu. Všechny stopy se ztratily, pane Holmesi. Výborně. Pršelo celý večer? Do deště se dalo kolem 7. Jak je tedy možné, že žena vrátného nezanechala nikde stopy svých zablácených střevíců? Uklízečky se přezouvají. Znovu jsme prohledali kancelář, chodbu. Nikde ani nejmenší stopa. Opravdu kuriózní případ. Máte nějaké vysvětlení, proč pachatel zvonil z vaší kanceláře na vrátného? Ne, to nemám. Nápadná byla jen okolnost, že manželka vrátného, paní Tinžiová, z budovy tak spěchala. Usoudili jsme s policistou, že bude lepší chytit ji co nejdřív, než se dokumentu zbaví.
Vzali jsme si drožku a za půl hodiny jsme byli v bytě vrátného. Žena se ještě nevrátila a tak jsme na ní asi 10 minut čekali. Ženo, pojď, už tu na tebe čekají. Proboha! A to byla chyba. Zaslechli jsme její kroky vdalující se chodbou, jak vběhla do zadního pokoje. Stojte! Stojte! Otevřte dveře, nebo je vyrazím! Proboha! Vy jste přece pan Phelps z ministerstva. Tak jste myslela, že jsem, když jste se před námi dala na útěk? Exekutoři, měla jsem spor s jedním obchodníkem. Jste zadlužená? Potřebujete peníze? Je to pravda, pánové. To není moc dobrá výmluva. Budete s námi muset odjet do Scotland Yardu, kde vás prohledáme. Čekal jsem na výsledek tělesné prohlídky. V zoufalém napětí. Jenomže po dokumentu jako by se země slehla. Nenašlo se nic. No bylo to strašné. Pochopte, ta hanba. V diplomacii nejsou nešťastné náhody povoleny. Na pokraji duševního zhroucení jsem nasadl do vlaku a nějak dojel jsem do Wokingu. Na nádraží jsem se proměnil v běsnícího maniaka. Lidé mě dovedli sem a chudinka Annie, když viděla, v jakém jsem stavu, vystrnadila Josefa z jeho útulné ložnice a uložila mě sem. Ležel jsem v bezvědomí víc než 9 neděl. Nebýt Annie, dnes byste se mnou už nemluvili. Zmínil jste se někomu o tom, jaký zvláštní úkol vám byl svěřen? Ne, nikomu. Ani tady slečné Harrisonové, ku příkladu? Dovolte? Ne, ne, v té době jsem vůbec ve Wokingu nebyl. Jestliže jste s nikým nemluvil, je veškeré pátrání v tomto směru zbytečné. Pane Holmesi, jsou vůbec nějaké vyhlídky, že tu záhadu vyřešíte? Je celkem 7 eventualit. Ale musím si je samozřejmě nejprve ověřit, než se vyjádřím o jejich ceně. Co bych za to dal, kdybych v těchto chvílích intenzivního mlčení mohl nahlédnout do přítelova geniálního mozku? No, milý brachu, ten chudák Phelps se dostal do škaredého maléru. A je vůbec otázka, zda bude v našich silách mu z něj pomoci. Říkal jste, že už máte stopu. Několik stop. Nejobtížnější je vystopovat zločin, který nemá motiv, Watsone. A tenhle žádný motiv nemá. Byl byste tak laskav a podal do všech londýnských večerníků tento inzerát? 10 liber odměny tomu, kdo oznámí číslo drožky, která vezla 23. května ve 9:45 pasažéra ke vchodu do ministerstva zahraničí. Proč myslíte, že zloděj přijel drožkou? Jestliže za tak deštivého počasí přišel zvenčí a nezanechal na linoleu jedinou stopu, pak je víc než pravděpodobné, že přijel drožkou. Nezdá se vám? To zní celkem přijatelně. Nejzajímavější je ovšem ten zvonek. Co myslíte, Watsone? Ano, proč zloděj zvonil? Vidíte, z furianství? Nebo tam byl ještě někdo a chtěl krádeži zabránit? Nebo to byla jenom pouhá náhoda? Nebo snad... Dořekněte, prosím. Nic. No, to byl jen takový nápad. Dáme se do práce. Nejprve musíme vyhledat ženu toho vrátného. Ukázalo se, že paní Tingiová má víc než pochybnou pověst. I nás přijela ta dáma na tuto časnou odpolední hodinu snad až příliš podroušená. Co po mně pořád chcete? Všecko jsem už řekla policajtu. Když jste odcházela ten večer z ministerstva, proč jste tak spěchala? Zdržela jsem se a čekali na mě děcka. Jak tedy vysvětlíte, že pan Phelps se strážníkem byli u vás doma o 10 minut dřív, ačkoliv vyrazili mnohem později? Si myslíte, že mám na drožku při té drahotě? Šla jsem pěšky v tom slejváku. Ano, to zní rozumně.
My jsme jen obyčejní lidi, pánové, a máme svý obyčejný starosti. Na nějaký mezinárodní smlouvy se vám můžem... Víte co? Nepřipijete si se mnou na čest impéria? Setkání s tou přízemní osobou mě, přiznám se, rozladilo. Za to můj neproniknutelný přítel byl, zdá se, potěšen. To ministr zahraničí nás přijal střízlivý a mnohem laskavěji. Znám vaše jméno velice dobře, pane Holmesi. V našem ministerstvu došlo jen k jediné události, která mohla vzbudit vaši pozornost. Smím se vás zeptat, kdo vás pátráním v té věci pověřil? Pan Percy Phelps, pane ministře. Ach tak, můj nešťastný synovec. Obávám se o jeho kariéru. Kdyby se však dokument našel? To by ovšem bylo něco jiného. Dal jste příkaz k pořízení kopie dokumentu v téhle kanceláři? Ano, právě tady. A vylučujete, že by vás mohl kdokoliv slyšet? Pánové, něco takového na půdě ministerstva je nepředstavitelné. V tom případě se musel zloděj v kanceláři objevit čistě náhodně. Uviděl příležitost a chopil se jí. V tomhle já se nevyznám, pánové. Je tu ještě jedna věc. Prozrazení detailů smlouvy by mohlo mít neobyčejně vážné následky. Vidíte? V skutku, neobyčejně vážné následky. A už se to nějak projevilo? Dosud ne. Od krádeže uplynulo 10 týdnů a pořád nic? Jestli zloděj bude čekat ještě nějaký čas... Nedostane už ani penzi. Za pár týdnů přestane být smlouva tajná. Ano, to je velice důležité. Přeji vašemu vyšetřování plný zdar, ať už zločin spáchal kdokoliv. Radost ve tváři mého přítele byla po návštěvě této úctyhodné budovy ještě zřetelnější. Nicméně na zítří ve Walkingu se Holmes choval úplně jinak. Bohužel, pane Phelpsi, nic pozitivního jsem zatím nezjistil. Zdá se, že my pro vás máme víc novinek. Něco se stalo, Percy? Něco? Připadá mi, že jsem se stal středem nějakého obludného spiknutí. Byl jsem v noci přepaden. To jsem předpokládal. Vyprávějte. Dnes v noci jsem byl v pokoji prvně sám, bez ošetřovatelky. Asi kolem druhé mě vzbudil takový tichý zvuk. Někdo zvenčí vypáčil okno. Předstíral jsem, že spím. A pak se okno otevřelo a dovnitř se začal dobývat nějaký muž. Nevydržel jsem, vyskočil, zakřičel, no a on zmizel jako blesk. S jistotou vím jen tolik, že měl v ruce jakousi zbraň, dlouhý nůž. To je opravdu zajímavé. Zburcoval jsem celý dům. První přiběhl Joseph. Ten pak našel stopy na záhoně pod oknem a polámaný laťkový plot. Neštěstí nechodí nikdy samo. Myslíte si, že byste se mohl se mnou projít kolem domu? Ano, musím stejně trochu na sluníčko. Půjdu s tebou, Percy. V žádném případě, prosím. Musím vás požádat, abyste zůstala sedět tam, kde jste, slečno. Poprosím vašeho bratra, jistě bude rád a neodmítne. Mladá dáma se tvářila rozmrzele, ale my jsme již ve čtyřech stanuli u podupaného záhonu pod vypáčeným oknem. Tak prosím, tady jsou ty stopy. V noci jste je pošlapali, škoda. Byla tma, pane Holmesi. Proč si lupič vybral právě tenhle pokoj? Správně. Okna jídelny jsou větší a přístupnější. Jenže je na ně vidět ze silnice, řekl bych. Ano, ano, to je logické. Co v tomto domě mohlo zloděje přilákat? To nevím. Nemáme tu nic cenného. Snad jen příbor. Mimochodem, pane Harrisone, vy jste prý zjistil místo, kde ten chlap
lezl přes plot. Podívejte, špička jedné laťky je tady zlomená. Opravdu. Vidíte tu třísku, Watsone? Připadá vám, že to dřevo bylo odštípnuto dnes v noci? Ne, je už zašlé. Dělal jsem, co jsem mohl. Eni, co tam tak sedíš? Pojď přece taky trochu na sluníčko. Musím s vaší sestrou ještě mluvit. Počkejte na mě v ložnici, slečno, ano? Co zamýšlíte, pane Holmesi? Pojedete s námi do Londýna, pane Phelpsi? Pokud to ovšem váš zdravotní stav dovolí. Cítím se už docela dobře. A pokud mohu být soplatný. Výborně. Připravte se a já zatím promluvím s vaší snoubenkou. Rozhodnost mého přítele mě přesvědčovala, že jde jistě po zcela určité stopě. Slečno Harrisonová, chcete opravdu pomoci svému snoubenci? Máte snad důvod o mě pochybovat, pane Holmesi. V tom případě je nutné, abyste tady v tom pokoji zůstala celý den. Nechápu sice, ale přejete-li si to? Až půjdete spát, zamkněte dveře tohoto pokoje zvenčí a klíč si nechte u sebe. Ale... Slibte mi to. Dobře, souhlasím. Jsme všichni ve vašich rukou, pane Holmesi. Všichni jsme především v rukou božích, slečno. Holmes však měl v záloze ještě další překvapení. Na nádraží ve Wokingu nás s Persim usadil do vlaku. A já tu ještě pár hodin zůstanu. A naše vyšetřování v Londýně? Musím si vyjasnit několik maličkostí. Čekejte mě na Baker Street zítra k snídani. Poroučím se, pánové. Odešel. Rozumíš tomu, Watsone? Už po 7 ráno jsme vyhlíželi Holmese z okna jeho bytu v Baker Street. Tamhle jde. Má levou ruku zafačovanou. Je bledý a zachmuřený. Zdá se, že utrpěl porážku. Ne. Mně není pomoci. Dobré jitro, přátelé. Vy jste zraněn, Holmesi. To nic. To je jen malé škrábnutí. Zaviněné vlastní nešikovností. Ten váš případ, pane Phelpsi, patří rozhodně k nejzáhadnějším, které jsem kdy vyšetřoval. Předpokládám, že na náš inzerát ohledně drožky nepřišla žádná odpověď. Bohužel. I když chápu, že je vše ztraceno, přesto vás prosím, vyprávějte, pane Holmesi. Až po snídaní. Jsem odkuropění na cestách a značně mi vyhládlo. Paní Hacnová! A bez ohledu na mé a Phelpsovo vzrušení nechal svou hospodyni nanosit na stůl čaj, kávu, pečivo a zakryté mísy s pokrmy. Vyhládlý Holmes začal zvedat pokličky. Šunka s vejci, kuřátko na kari. Pro co se rozhodnete vy, pane Phelpsi? Děkuji, ale nemám na jídlo ani pomýšlení. To neděláte dobře. Podívejte se aspoň, co to vlastně máte pod pokličkou. Prosím vás, kdybyste vybil v mé situaci... Udělejte mi tu radost a podívejte se tam. Když jinak nedáte. Proboha. Co to je? To je ona, ta... Ta proklatá smlouva, ten originál! Odpusťte, pane Holmesi, odpusťte. Já pochyboval. Já nevěřil. Klid, jen klid. Nebylo moc rozumné takhle vás ohromit, ale Watson vám dosvědčí, že nikdy nemohu odolat dramatickému efektu. Bůh vám žehnej. Zachránil jste mi čest. I čest ministerstva. Čest celého impéria. Ale prosím vás, kdo byl pro boha ten podlý a ničemný zloděj? Nejprve vám povím, co jsem dělal včera. K domu ve Wokingu jsem se vrátil až večer. Musím říci, že vaše snoubenka je opravdu skvělá a oddaná bytost. Seděla v ložnici, kde jste se léčil, až do 10. hodiny, pak zhasla
a pečlivě zvenčí zamkla. Vy jste se ukrýval? Ano, mezi rododendrony, proti oknu. Noc byla rozkošná, ale hlídkování bylo úmorné. Až konečně kolem 2 hodiny jsem zaslechl, jak někdo otvírá dveře do zahrady. Dveře domu? Kdo si kráčel až k oknu ložnice a dlouhým nožem je vypáčil. Uvnitř zapálil 2 svíčky. A když odhrnul koberec u dveří, spatřil jsem v jejich záři tu tvář, kterou jsem čekal, že uvidím. Tvář pana Josefa Harrisona. Josef? Ten darbák a zloděj byl Josef? Počkal jsem, až vybere skrýš v podlaze, a pak jsem ho překvapil. Choval se mnohem zběsileji, než jsem předpokládal. Ostatně mé zranění je toho důkazem. Smlouvu jsem zachránil, ale jemu se podařilo uprchnout. Pane bože, celých těch dlouhých 10 neděl, co jsem ležel nemocen, byl ukradený dokument v tom pokoji pár metrů ode mne. Základní potíž celého případu byla v tom, že důkazů bylo příliš mnoho. To podstatné bylo překryto bezvýznamným. Josefa jsem začal podezírat v okamžiku, když jste mi, pane Phelpsi, řekl, že jste ten osudný večer měl v úmyslu jet s ním domů. Bylo docela pravděpodobné, že se mohl cestou pro vás zastavit. Zvlášť, když to na ministerstvu tak dobře znal. Jakmile jsem slyšel, že se včera někdo snažil vloupat do ložnice, kde mohl mít něco ukryto jenom Josef. Říkal jste přece, že Josefa vystěhovali okamžitě, když vás v záchvatu přivezli z nádraží. Proměnila se moje nejistota a podezření v jistotu. Zvlášť, když ten loupežný pokus byl proveden hned první noc, kdy u vás nebyla ani ošetřovatelka, ani vaše snoubenka. Vetřelec musel být moc dobře obeznámen s poměry v domě. Taky mě to mohlo napadnout. Případ tedy vypadá takto. Joseph Harrison přišel do budovy postranním vchodem a vydal se do vaší kanceláře, kterou vy jste právě opustil. Když zjistil, že tam nikdo není, zazvonil na zvonek a v té chvíli si všiml listin na stole. Jediný pohled mu stačil, aby pochopil, že mu náhoda vložila do ruky dokument nejvyšší ceny. Ve zlomku vteřin jej strčil do kapsy a vyběhl ven. Ano, ano, tak to muselo být. Prvním vlakem odjel do Bookingu, ukryl svou kořist ve svém pokoji ve skrýši v podlaze, ale pak jste se vrátil vy a jeho vystrnadili. Byla to situace, která ho musela dohánět k šílenství. Využil první příležitosti, aby se dostal k dokumentům. Ale vy jste se probudil. Předpokládal jsem, že to zkusí znovu. Proto jsem vás nechal odjet a přiměl vaši snoubenku, aby zůstala v pokoji, dokud nezaujmu místo na své pozorovatelně. A nemýlil jsem se. Myslíte, že měl v úmyslu mě i zavraždit? Měl ten dlouhý nůž? Možné to je. Pan Harrison je vůbec gentleman, na jehož schovývavost bych byl velmi nerad odkázán. Ale teď, pánové, jeste. Přeji dobrou chuť. Můj strýc, Lord Holdhurst, ministr zahraničí, si mě před 10 týdny, bylo to 23. května, povolal do své soukromé pracovny. Tohle, milý synovče, je originál té tajné smlouvy mezi Anglií a Itálií.
Jistá velvyslanectví by zaplatila obrovskou sumu za to, kdyby se mohla obsah těchto dokumentů dovědět. Nikdy by neopustili můj trezor, kdyby nebylo absolutně nutné pořídit od nich kopii. Máš v kanceláři psací stůl pod uzamčením? Mám. V tom případě smlouvu vezmi a zamkni do něho. Dám příkaz, že tu smíš zůstat po pracovních hodinách, abys nemusel mít obavy, že by někdo mohl do textu nahlédnout. Až budeš s prací hotov, zamkneš jak originál, tak kopii do psacího stolu a zítra ráno mi je osobně předáš. Jakmile jsem se na smlouvu blíž podíval, bylo mi jasné, že je opravdu nesmírně závažná. Okamžik. Byli jste během rozhovoru s ministrem sami? Úplně sami. Dobrá. Pokračujte tedy. Udělal jsem přesně to, co mi strýc nařídil. Čekal jsem, až ostatní úředníci odejdou. Chtěl jsem si s prací co nejvíce pospíšit. Věděl jsem, že Josef, tedy pan Harrison, kterého jste právě viděli, je v Londýně a bude se vracet do Wokingu vlakem v 11 hodin. Ten jsem chtěl také stihnout. Jenže dokument byl velmi dlouhý a já měl v 9 hodin obsáno teprve 9 článků ze 26. Cítil jsem se unavený a proto jsem zazvonil na vrátného. Přál jste si, pane? Zvonil jsem na vrátného, paní. Jsem jeho žena, co pak mě neznáte? Uklízím tady. Ale já chtěl mluvit s vaším mužem. Je unavený. Snad vám můžu posloužit i já. V tom případě buďte tak laskavá, přineste mi šálek kávy. Můžete se spolehnout, pane. Psal jsem další 2 články smlouvy, ale kávu mi stále nenesli. To trvá, co se tam k sakru mohlo stát. Otevřel jsem dveře a vyšel na chodbu. Chodba vede ke schodišti k lóži vrátného. Na odpočívadle se na ní napojuje vedlejší chodba ke vchodu pro personál. Nikde. Dáme se do práce. Nejprve musíme vyhledat ženu toho vrátného. Ukázalo se, že paní Tingiová má víc než pochybnou pověst. I nás přijala ta dáma na tuto časnou odpolední hodinu snad až příliš podroušená. Co po mně pořád chcete? Všecko jsem už řekla policajtu. Když jste odcházela ten večer z ministerstva, proč jste tak spěchala? Zdržela jsem se a čekali na mě děcka. Jak tedy vysvětlíte, že pan Phelps se strážníkem byli u vás doma o 10 minut dřív, ačkoliv vyrazili mnohem později? Si myslíte, že mám na drožku při té drahotě? Šla jsem pěšky v tom slejváku. Ano, to zní rozumně. My jsme jen obyčejní lidi, pánové, a máme svý obyčejný starosti. Na nějaký mezinárodní smlouvy se vám můžem... Víte co? Nepřipijete si se mnou na čest impéria? Setkání s tou přízemní osobou mě, přiznám se, rozladilo. Za to můj neproniknutelný přítel byl, zdá se, potěšen. To ministr zahraničí nás přijal střízlivý a mnohem laskavěji. Znám vaše jméno velice dobře, pane Holmesi. V našem ministerstvu došlo jen k jediné události, která mohla vzbudit vaši pozornost. Smím se vás zeptat, kdo vás pátráním v té věci pověřil? Pan Percy Phelps, pane ministře. Ach tak, můj nešťastný synovec. Obávám se o jeho kariéru. Kdyby se však dokument našel? To by ovšem bylo něco jiného. Dal jste příkaz k pořízení kopie dokumentů v téhle kanceláři? Ano, právě tady. A vylučujete, že by vás mohl kdokoliv slyšet? Pánové, něco takového na půdě ministerstva je nepředstavitelné. V tom případě se musel zloděj v kanceláři objevit čistě náhodně.
uviděl příležitost a chopil se jí. V tomhle já se nevyznám, pánové. Je tu ještě jedna věc. Prozrazení detailů smlouvy by mohlo mít neobyčejně vážné následky. Vidíte? Vskutku, neobyčejně vážné následky. A už se to nějak projevilo? Dosud ne. Od krádeže uplynulo 10 týdnů a pořád nic? Jestli zloděj bude čekat ještě nějaký čas, nedostane už a dost. Ve tváři mého přítele byla po návštěvě této úctyhodné budovy ještě zřetelnější. Nicméně na zítří ve Walkingu se Holmes choval úplně jinak. Bohužel, pane Phelpsi, nic pozitivního jsem zatím nezjistil. Zdá se, že my pro vás máme víc novinek. Něco se stalo, Percy? Něco? Připadá mi, že jsem se stal středem nějakého obludného spiknutí. Byl jsem v noci přepaden. To jsem předpokládal. Vyprávějte. Dnes v noci jsem byl v pokoji prvně sám, bez ošetřovatelky. Asi kolem druhé mě vzbudil takový tichý zvuk. Někdo zvenčí vypáčil okno. Předstíral jsem, že spím. A pak se okno otevřelo a dovnitř se začal dobývat nějaký muž. Nevydržel jsem, vyskočil, zakřičel, no a on zmizel jako blesk. S jistotou vím jen tolik, že měl v ruce jakousi zbraň, dlouhý nůž. To je opravdu zajímavé. Zburcoval jsem celý dům. První přiběhl Joseph. Ten pak našel stopy na záhoně pod oknem a polámaný laťkový plot. Neštěstí nechodí nikdy samo. Myslíte si, že byste se mohl se mnou projít kolem domu? Ale ano, musím stejně trochu na sluníčku. Půjdu s tebou, Percy. V žádném případě, prosím. Musím vás požádat, abyste zůstala sedět tam, kde jste, slečno. Poprosím vašeho bratra, jistě bude rád a neodmítne. Mladá dáma se tvářila rozmrzele, ale my jsme již ve čtyřech stanuli u podupaného záhonu pod vypáčeným oknem. Tak prosím, tady jsou ty stopy. V noci jste je pošlapali, škoda. Byla tma, pane Holmesi. Proč si lupič vybral právě tenhle pokoj? Správně. Okna jídelny jsou větší a přístupnější. Jenže je na ně vidět ze silnice, řekl bych. Ano, ano, to je logické. Co v tomto domě mohlo zloděje přilákat? To nevím. Nemáme tu nic cenného. Snad jen příbory. Mimochodem, pane Harrisone, vy jste prý zjistil místo, kde ten chlap lezl přes plot. Podívejte, špička jedné laťky je tady zlomená. Opravdu. Vidíte tu třísku, Watsone? Připadá vám, že to dřevo bylo odštípnuto dnes v noci? Ne. Je už zašlé. Dělal jsem, co jsem mohl. Eni, co tam tak sedíš? Pojď přece taky trochu na sluníčku. To je pan Sherlock Holmes. Těší mne, pane Phelpsi. Když dovolíte, to je Annie, slečna Harrisonová, má snoubenka. Mám odejít, Percy. Ne, vždyť kdo jiný než ty zná celé mé neštěstí. Nuže, vypravujte. Ano, můj strýc, Lord Holdhurst, ministr zahraničí, si mě před 10 týdny, bylo to 23. května, povolal do své soukromé pracovny. Tohle, milý synovče, je originál té tajné smlouvy mezi Anglií a Itálií. Jistá velvyslanectví by zaplatila obrovskou sumu za to, kdyby se mohla obsah těchto dokumentů dovědět. Nikdy by neopustili můj trezor, kdyby nebylo absolutně nutné pořídit od nich kopii. Máš v kanceláři psací stůl pod uzamčením? Mám. V tom případě smlouvu vezmi a zamkni do něho.
Dám příkaz, že tu smíš zůstat po pracovních hodinách, abys nemusel mít obavy, že by někdo mohl do textu nahlédnout. Až budeš s prací hotov, zamkneš jak originál, tak kopii do psacího stolu a zítra ráno mi je osobně předáš. Jakmile jsem se na smlouvu blíž podíval, bylo mi jasné, že je opravdu nesmírně závažná. Okamžik. Byli jste během rozhovoru s ministrem sami? Úplně sami. Dobrá. Pokračujte tedy. Udělal jsem přesně to, co mi strýc nařídil. Čekal jsem, až ostatní úředníci odejdou. Chtěl jsem si s prací co nejvíce pospíšit. Věděl jsem, že Josef, tedy pan Harrison, kterého jste právě viděli, je v Londýně a bude se vracet do Wokingu vlakem v 11 hodin. Ten jsem chtěl také stihnout. Jenže dokument byl velmi dlouhý a já měl v 9 hodin obsáno teprve 9 článků ze 26. Cítil jsem se unavený a proto jsem zazvonil na vrátného. Přál jste si, pane? Zvonil jsem na vrátného, paní. Jsem jeho žena, co pak mě neznáte? Uklízím tady. Ale já chtěl mluvit s vaším mužem. Je unavený. Snad vám můžu posloužit i já. V tom případě buďte tak laskavá a přineste mi šálek kávy. Můžete se spolehnout, pane. Psal jsem do metrů ode mne. Základní potíž celého případu byla v tom, že důkazů bylo příliš mnoho. To podstatné bylo překryto bezvýznamným. Josefa jsem začal podezírat v okamžiku, když jste mi, pane Phelpsi, řekl, že jste ten osudný večer měl v úmyslu jet s ním domů. Bylo docela pravděpodobné, že se mohl cestou pro vás zastavit. Zvlášť, když to na ministerstvu tak dobře znal. Jakmile jsem slyšel, že se včera někdo snažil vloupat do ložnice, kde mohl mít něco ukryto jenom Josef. Říkal jste přece, že Josefa vystěhovali okamžitě, když vás v záchvatu přivezli z nádraží. Proměnila se moje nejistota a podezření v jistotu. Zvlášť, když ten loupežný pokus byl proveden hned první noc, kdy u vás nebyla ani ošetřovatelka, ani vaše snoubenka. Vetřelec musel být moc dobře obeznámen s poměry v domě. Taky mě to mohlo napadnout. Případ tedy vypadá takto. Joseph Harrison přišel do budovy postranním vchodem a vydal se do vaší kanceláře, kterou vy jste právě opustil. Když zjistil, že tam nikdo není, zazvonil na zvonek a v té chvíli si všiml listin na stole. Jediný pohled mu stačil, aby pochopil, že mu náhoda vložila do ruky dokument nejvyšší ceny. Ve zlomku vteřin jej strčil do kapsy a vyběhl ven. Ano, ano, tak to muselo být. Prvním vlakem odjel do Wokingu, ukryl svou kořist ve svém pokoji ve skříši v podlaze, ale pak jste se vrátil vy a jeho vystrnadili. Byla to situace, která ho musela dohánět k šílenství. Využil první příležitosti, aby se dostal k dokumentům. Ale vy jste se probudil. Předpokládal jsem, že to zkusí znovu. Proto jsem vás nechal odjet a přiměl vaši snoubenku, aby zůstala v pokoji, dokud nezaujmu místo na své pozorovatelně. A nemýlil jsem se. Myslíte, že měl v úmyslu mě i zavraždit? Měl ten dlouhý nůž? Možné to je. Pan Harrison je vůbec gentleman. Na jehož schovývavost bych byl velmi nerad odkázán. Ale teď, pánové, jeste. Přeji dobrou chuť. Mu vyšetřování plný zdar, ať už zločin spáchal kdokoliv. Radost ve tváři mého přítele byla po návštěvě této úctyhodné budovy ještě zřetelnější.
Nicméně na zítří ve Walkingu se Holmes choval úplně jinak. Bohužel, pane Phelpsi, nic pozitivního jsem zatím nezjistil. Zdá se, že my pro vás máme víc novinek. Něco se stalo, Percy? Něco? Připadá mi, že jsem se stal středem nějakého obludného spiknutí. Byl jsem v noci přepaden. To jsem předpokládal. Vyprávějte. Dnes v noci jsem byl v pokoji prvně sám, bez ošetřovatelky. Asi kolem druhé mě vzbudil takový tichý zvuk. Někdo zvenčí vypáčil okno. Předstíral jsem, že spím. A pak se okno otevřelo a dovnitř se začal dobývat nějaký muž. Nevydržel jsem, vyskočil, zakřičel, no a on zmizel jako blesk. S jistotou vím jen tolik, že měl v ruce jakousi zbraň. Dlouhý nůž. To je opravdu zajímavé. Zburcoval jsem celý dům. První přiběhl Joseph. Ten pak našel stopy na záhoně pod oknem a polámaný laťkový plot. Neštěstí nechodí nikdy samo. Myslíte si, že byste se mohl se mnou projít kolem domu? Ale ano, musím stejně trochu na sluníčko. Půjdu s tebou, Percy. V žádném případě, prosím. Musím vás požádat, abyste zůstala sedět tam, kde jste, slečno. Poprosím vašeho bratra, jistě bude rád a neodmítne. Mladá dáma se tvářila rozmrzele, ale my jsme již ve čtyřech stanuli u podupaného záhonu pod vypáčeným oknem. Tak prosím, tady jsou ty stopy. V noci jste je pošlapali, škoda. Byla tma, pane Holmesi. Proč si lupič vybral právě tenhle pokoj? Správně. Okna jídelny jsou větší a přístupnější. Jenže je na ně vidět ze silnice, řekl bych. Ano, ano, to je logické. Co v tomto domě mohlo zloděje přilákat? To nevím. Nemáme tu nic cenného. Snad jen příbory. Mimochodem, pane Harrisone, vy jste prý zjistil místo, kde ten chlap lezl přes plot. Podívejte, špička jedné laťky je tady zlomená. Opravdu. Vidíte tu třísku, Watsone? Připadá vám, že to dřevo bylo odštípnuto dnes v noci? Ne, je už zašlé. Strnadila Josefa z jeho útulné ložnice a uložila mě sem. Ležel jsem v bezvědomí víc než 9 neděl. Nebýt Annie, dnes byste se mnou už nemluvili. Zmínil jste se někomu o tom, jaký zvláštní úkol vám byl svěřen? Ne, nikomu. Ani tady slečné Harrisonové, ku příkladu? Dovolte. Ne, ne, v té době jsem vůbec ve Walkingu nebyl. Jestliže jste s nikým nemluvil, je veškeré pátrání v tomto směru zbytečné. Pane Holmesi, jsou vůbec nějaké vyhlídky, že tu záhadu vyřešíte? Je celkem 7 eventualit. Ale musím si je samozřejmě nejprve ověřit, než se vyjádřím o jejich ceně. Co bych za to dal, kdybych v těchto chvílích intenzivního mlčení mohl nahlédnout do přítelova geniálního mozku? No, milý brachu, ten chudák Phelps se dostal do škaredého maléru a je vůbec otázka, zda bude v našich silách mu z něj pomoci. Říkal jste, že už máte stopu. Několik stop. Nejobtížnější je vystopovat zločin, který nemá motiv, Watsone. A tenhle žádný motiv nemá. Byl byste tak laskav a podal do všech londýnských večerníků tento inzerát? 10 liber odměny tomu, kdo oznámí číslo drožky, která vezla 23. května ve 10:15 pasažéra ke vchodu do ministerstva zahraničí. Proč myslíte, že zloděj přijel drožkou? Jestliže za tak deštivého počasí přišel zvenčí a nezanechal na linoleu jedinou stopu, pak je víc než pravděpodobné, že přijel drožkou. Nezdá se vám? To zní celkem přijatelně. Nejzajímavější je ovšem ten zvonek. Co myslíte, Watsone?
Ano, proč zloděj zvonil? Vidíte, s furianstvím? Nebo tam byl ještě někdo a chtěl krádeži zabránit? Nebo to byla jenom pouhá náhoda? Nebo snad... Dořekněte, prosím. Nic. No, to byl jen takový nápad. Dáme se do práce. Nejprve musíme vyhledat ženu toho vrátného. Ukázalo se, že paní Tinžijová má víc než pochybnou pověst. I nás přijela ta dáma na tuto časnou odpolední hodinu snad až příliš podroušenou.